Tolik? No. Dobrý. Co to tak je? ještě. Teď se na to šlo, Ještě? No. Co to je? Tak mlíko je výrazně chutnější. Blablabla. Asi to mlíko je lepší. Tak já nevím teda. Ještě zkus. Budu to mít ráda. Mařko, a? Ona vždycky čeká něco mnohem lepšího. Ona vždycky tak jako nadějně otevře pusu. Ale tady to není moc dobrý, to tam moc nechutná. Myslím, že jsme tam dostali tak celou jednu setinu té lžičky zatím. Dávat míň. Já nevím, jestli bude problém v tom množství. Mi říká, že to je chutí. No. Vaříte to pro nějak kyselé. Musím se teď učit. Spapáš to Marinko? Já myslím, že ten blíká jenom proto, že neumí dokonale vyplivovat. Je to vyplivné. Ale všechno spolkne, že neumíš to mít. No, co to je za teda? Ukáž ještě? Já myslím, že se netváří moc jako chutně. Lásko moja. Mari, říkal jsi Marušce dobrou chuť? Dobrou chuť. No, ona papá, pojď se Myslím, že my jsme všichni špinaví. Marunko, no, ještě to zkusíme. Marunko, ještě trošku. Poliku ne. Poliku. To mama dává. Mámu, dobrý to. To kupovaný, že?